Takže nazdar lidi, já jsem Excitron a vítám vás u dalšího našeho Let's Play na hru Undertale. Jak víte, minule jsme skončili, když jsme se pokusili opustit místní ruiny. Toriel nás varovala, že pokud se pokusíme opustit, tak nás venku někdo, pravděpodobně Asgore, zabije a nic jiného nás tam venku nečeká, ale my tady nechceme zůstat, my se chceme dostat co nejdřív domů, ač víme, my co tu hru známe, jak to vlastně všechno, jak to všechno dopadne. V každém případě nezbývá nám tedy, než pokud opravdu chceme odejít, dokázat Toriel, že nejsme jako ostatní, pokud možno, aspoň já se to pokusím dokázat, a hlavně ukážeme, jací jsme a jestli jsme dostatečně silní na to, abychom tam venku přežili. Jelikož jsme až doteď nezabili nikoho a já bych v tom rád pokračoval, tak vím moc dobře, že nebudeme s Toriel bojovat, ale my se s ní pokusíme mluvit, protože to je přesně to, co nás Toriel učila. Když máte nějaký konflikt, mluvte o tom. Takže my na ní budeme mluvit a ač to vypadá, že to nemá vůbec žádný vliv, věřte mi, že by to mělo fungovat, ale vypadá to teda dost beznadějně, kurňa. Dobře, tak už teďka jsem jednou zraněný. Mimochodem, vrátil jsem se zpátky a koupil jsem tam jeden pavoučí donut, na který jsme minule už neměli penízky. Takže nebojte se, měli bychom mít dostatek životů na tuhle stuku. Ježišmarja, na tenhle ten souboj, alespoň aj tak rajta. Dobře, tak já se okamžitě vyhýluju. Jinak mimochodem máme tady ten toy knife, já ho nebudu samozřejmě používat. Ale dáme si ten spider donut, co jsem koupil, ten léčí méně. Tak, hele, uhneme se. Oj. No, super, hnedka mě to trefilo. Tak počkat, talk. A hele, už nám to ukazuje něco jiného. Dobrý, tak jo. Vypadá to, že, ironicky teda, mluvení nebude tentokrát řešení, ale já moc dobře vím, že ve skutečnosti by nám to pomoci mělo. Hele, zkusíme to ještě jednou. Mělo by to zabrat nějakou dobu, ale nakonec to snad bude fungovat. Tak, dobrý. Jo, tohle to bylo docela fajn, to se mi povedlo. Nebo, že bych měl jí začít... Možná se máme pokusit ji ušetřit, nejsem si jistý. Nevypadá to jako řešení téhleté situace, ale já se stejně pokusím ještě jednou. Dobrý, tyjo, jsem se lekl, že umřeme. Ale dáme si ten... tu Monster Candy, co jsme si sebrali. Tak, 10, to je dobré. Tak, teď se musíme hlavně uhnout. Dobrý. Tohle bylo ale vážně těsné. Pokusíme se ji tedy ušetřit. Tyhle tečky se měly objevit, takže děláme to dobře, ale no tak. Ale, ale musíme se vyléčit, tohle to jinak nepřežijeme, musíme si dát ten úžasný skořicový koláč, co pro nás Toriel udělala. Tak, máme maximální životy, a to, no, ale možná lepší, než kdybych to schytal těma hořícíma koulema, takže merci. Víc teček, dobře, děláme to dobře, děláme to, ale no tak. OK, 9 životů, to není tak hrozné, merci. Možná tady umřeme, popravdě. Ne, prosím, ne, nemůžu. Ach, jo, 8 životů, pro pána, 8 životů, jak tohle to mám vyhrát? Ne, prosím, ona bude měkčí, určitě bude měkčí teďka. Že budeš měkčí? Dobrý, prosím, merci. Co to děláš? Snažím se tě ušetřit, ty kravko. Hele, už nám to ubírá méně životů. Jinak někdo mi napsal, to bylo vtipné, já jsem si dělal legraci z toho, že mám rád Taureny, že jo, když jsem mluvil o Toriel, ale někdo mi napsal, Citrone, Toriel není Tauren, takže děkuju za poučení. Útoč nebo utíkej, nechci umřít. Tohle bude těsné, tohle bude opravdu oprsa korejské ženy, dámy a pánové. Co myslíš, že tím dokazuješ? No, snažím se ti dokázat, že ne všechno se dá řešit tím, že někoho zabiju. Já tě, Toriel, nechci zabít, choval se ke mně úplně úžasně. Bojuj nebo odejdi. Já tě prostě nemohu zabít, to nejde po tom, jak se ke mně chovala, jako rodič. To prostě nejde. Nech toho. Ale vypadá to, že to na ní funguje, protože jak vidíte, tak ty objekty, které nás normálně zraňovaly, tak už lítají všude, jenom ne na nás, takže tohle bylo fakt těsný. Já doufám, že nás nezabije. No, já ji zabít rozhodně nechci, ač je to teda možnost. Běž pryč. Ne, Toriel, já vážně potřebuji jít dál, abychom poznali další úžasné postavy téhle té hry. Ty, já se omlouvám, jestli s ním trochu na měko, já jsem točil před chvilkou to poslední minu a ty bogo, to byste koukali. No, nevadí, já si myslím, že to taky vyšlo dneska, tak se můžete podívat. A nebo už je to na cestě. Tak počkat. Spare. Tečky. Hele, dobrý, už ani nemusím hýbat. Jak kouká smutně, milka moje. Vím, že chceš jít domů, ale...
Já tě prostě nemůžu zabít. Prosím, běž nahoru, teď. Já nemůžu jít zpátky nahoru, já potřebuji jít dál, potřebuji najít cestu domů. Slibuju, že se o tebe budu dobře starat, když tu zůstaneš. Prosím, Toriel, já se vrátím. Vím, že nemáme moc, ale... Prosím, já na sebe dám pozor, vážně. Můžeme se tady dole mít dobře, víš? Já se vrátím, bude to v pořádku. Proč to děláš tak těžké? Prostě chci poznat svět, chci se naučit něco nového a poznat sence. Teda, pšt. Prosím, běž nahoru. Leda tak nahoru z ruin. Promiň. Jak patetické, nebo ne? Nemůžu zachránit ani jediné dítě. Nic si z toho nedělej, udělala si všechno, co si mohla, ale já jsem prostě tvrdohlavý a chci jít dál. Ač je to hodně nebezpečný svět. Ne, já chápu. Ty bys tady dole byl prostě nešťastný. A ruiny jsou tak malé. Nebylo by správně tě tady nechat vyrůstat. Pro tebe odložím všechno, o čem jsem přesvědčena. A pokud opravdu chceš odejít, opustit tyhle ty ruiny, nezastavím tě, nebo nebudu tě brzdit. V každém případě, když odejdeš, prosím, nevracej se. Doufám, že chápeš. O, tak to je sladoučké. Já jsem hrozný. Měj se pěkně, mé dítko. A skoro se zaukápla. Hele, jak se ty dveře smějou mimochodem. Co pak? O, jak se ještě ohlédla. Tohle to mám hrozně rád, když se s někým loučím. Já se otočím a on ještě se ještě ohlédl. To je úplně Dobře, no. Já se omlouvám, já jsem hrozný. No, pokračujeme dál. Já tuhle tu hru úplně žeru a strašně mě těší, že dáváte lajky a že píšete ty krásné komentáře. Díky moc vám všem. A ještě jedno speciální díky vám všem, co jste na Patreonu. Ale teď už dámy a pánové, jdeme dál a jdeme objevovat záhady a hlavně nelogičnost a vlastně v tom krásu. Zase ty. Chytré, velice chytré. Se jí maličko změnil hlas, že? Myslíš si, že jsi fakt chytrý, ne? V tomhle tom světě je to buď zabít, nebo být zabit. A nemůžeš hrát podle vlastních pravidel. Hele, jak jsi změnil očka. Ochránil jsi život jen jedné osobě. A sázím na to, že se cítíš velice dobře. Nezabil jsi někoho, tentokrát. Ale co uděláš, když potkáš nějakého vraha? Zemřeš. A dokud nebudeš dost unavený se pokoušet nezemřít, co uděláš potom? Zabiješ ho ze své vlastní frustrace? Nebo se vzdáš tohohle světa? A necháš mě kontrolovat tvoji moc. Neboj, má malá monarchie, můj plán. Tohle je tak zábavné, prostě to vyjde. Ježišmarja. Proboha, kdo nás ochrání tentokrát? Pravděpodobně by nás tentokrát už nikdo neochránil, takže jsem rád, že se stalo to, co se stalo. V každém případě splaví, omlouvám se, jestli změnil hlas, nejsem si jistý, jak jsem ho dělal, a to sebe stalo v téhleté sérii často, tak se s ní ještě potkáme, jsem chtěl říct. Undertale by Toby Fox. Děkujeme Toby za úžasnou hru. A teďka... Prosím, samotný Underworld, ve kterém se to všechno odehrává. Jinak někteří z vás mi prozradili, že náš charakter vážně je klučina a že se to v jedné části hry dozvíme. Takže říkal jsem to dobře, že se to málo ví, že to není jisté, jestli je to kluk nebo holka, abyste se s tím zosobnili, ale máte pravdu, vlastně v jedné části hry se to dozvíme. Ale proč byste s ní nemohli sympatizovat nebo s ním? Vždyť je to vlastně fuk, je to dítko. Ve středním rodě o tom budeme mluvit. To je na tom krásné. Viděli jste to? Já jsem viděl, že za námi něco jde. A já asi vím, co to je. Jestli se totiž nepletu, tak tohleto bude náš největší kamarád z celé hry. Ale v skutku vypadá to vážně děsivě. Tak a teď rychle vymyslet nějaký hlas.
Člověče, zatím jednoduše. Ty snad nevíš, jak pozdravit svého nového kámoše? Otoč se a potřes mi rukou. Tohle to může skončit zle, urafne mi ji. Really? Vážně? Vážně? Opravdu? Staré vtipy s prděním nikdy nezestárnou. Je to vždycky sranda. V každém případě. Ty jsi člověk, viď? Já, to je úžasný. Já jsem Sens. Sens, kostlivec. No ahoj Sensi, já jsem Citron. Popravdě, zrovna bych měl hlídat, jestli tu nejsou nějací lidé. Ale, však víš. Nejsem úplně do chytání kohokoliv. To naprosto chápu. No a můj bratr, Papyrus, já to budu říkat takhle, omlouvám se předem. On je naprostý fanatik do lovení lidí. A hej, popravdě, já si myslím, že tamhle to je on. Mám nápad. Projdi touhletou branou. Jo, přímo skrz. Víš, můj bratr to udělal dostatečně široké, že tím projde vlastně úplně každý. Dobře, děkuju ti, Senci. Honem, schovej se za támhle tu podivně tvarovanou lampu. OK, to je vážně podivně tvarovaná. Čau, brácho. Sanci! Už to byly dny a ty stále nemáš rekalibrované tvoje puzzly. Ty se tady prostě jenom poflakuješ. Co vůbec děláš? Dívá se na lampu. Jo, dívám se na lampu. Je docela cool, nemyslíš? Nechceš se podívat? Ne, nechci se podívat, na to nemám čas. Co kdyby prošel člověk, co bys asi dělal? Já chci být připravený. Chci být ten, co chytí člověka. A potom já, úžasný Papyrus. A budu prostě úžasný věci. A respektovaný, poznávaný a konečně se přidám do... Já nevím, královské gardy, jo, dejme tomu, jo. A přátelé, teda lidé se mě budou ptát, jestli mohou být mými přáteli. A budu se koupat a sprchovat v polipcích každé ráno. A to zní úžasně. Možná by ti tahle lampa mohla pomoci. Sansi, ty mě vůbec nepomáháš, ty líná kosti. Ty tady prostě jenom, já nevím, kostíš. Jsi línější a línější každý den. Hej, popravdě, zvolni trochu, mám tady tunu práce. Skeletunu. Sanci! Ale no tak, ty se usmíváš. Já? No a jo, a nenávidím to. Proč někdo tak úžasný jako já má co dělat s tak, nevím... Wow, ty zníš vážně, ale vážně pracujícně na sobě. Až do kosti. Já jdu připravit svoje puzzly. A co tvoje práce? Hoď do ní víc zadní kosti. Ňa, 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 ňa. To bylo slabší trošku. Tahle hra má vtip. OK, už můžeš vylézt. Doufám, že vám nevadí ty hlasy, já se moc omlouvám, pokud ano, ale pokud se vám líbí, napište mi to prosím dolů a dejte like, já budu moc, moc rád. Ježišmarja, to bylo boží. Mimochodem, Sanse, hned po tutorial mám naprosto nejradši a s tutorial vám to vysvětlím, proč právě ji časem. Možná by se mohl vrátit. Teda, pokud... budeš muset ustát spoustu úžasných joků. Jasně, úžasných. No nic, ale jinak tyhle ty dvě sněhový koule vedle sebe vypadají docela zajímavě. Co pak máme tady? Tady asi nic. A ta lampa je vážně zvláštní, teda přinejmenším, ale... zachránila nám život. No což, no necháme to tak počkat. Já si tady možná udělám screen. Jop, a ještě tady. Jop, a jdeme dál. Popravdě, hej, víš, nechci tě otravovat, ale mohl bys pro mě udělat jednu drobnost? Víš, přemýšlel jsem a můj bratr je tak trochu skleslý.
Nikdy neviděl člověka a vidění tebe by mu možná zlepšilo den. Neboj, není nebezpečný. Ani když se snaží. Ty jsi dobrý brácha. Díky na 100 000krát. Budu hned za tebou. OK. Tak jo, děkuju moc, jsem si za to jasně ochránil. Tohle to byla úžasná, úžasná zkušenost. Takže si to hnedka uložíme. Jinak bohužel, a naplnilo mě to odhodláním jistě, full of determination, o tom to tady je, nemáme nic na léčení, takže se musíme pokusit co nejdřív něco sehnat, ale já věřím, že tady něco bude. Ha? Tohle je krabice. Můžeš do ní dávat věci. Jo, tohle je taková ender chestka v podstatě. Ano, já jsem úplně zapomněl tyhle ty základní věci. No, ano, jsem krabicoloveč. Ano, přesně tak. O, zase něco nového. Nějaký, tyjo, vločkodrak? Dejme tomu, vločkodrak, ale já nevím, jak se k tomu tobě mám chovat. Co, ti říct vtip? A, ten už jsem slyšel. Dobře, takže vtipy asi nefungují. Jo, hele, tak tohle ten útok tomu se docela dobře vyhejbá. Popravdě? Dobře, tak možná se zasmát? Čemu se sakra směješ? Dobře, tak asi nefunguje, pokusíme se znova. Tyjo, tomuhle se dobře vyhejbalo. Tak počkat, tak tyjo, nevím, co je hackl, ale asi to bude fungovat. Aha, řekl jsem mu, že ho nikdo nebude milovat cestou. Tyjo, těžko říct takového, jaký je asi. Aha, on na to chtěl něco říct, ale prostě odešel zlomený. To bylo dobré, takže já jsem si z něj udělal legraci teda, nebo respektive řekl jsem mu něco ošklivého, on odešel, no lepší než ho zabít, popravdě. Tam ještě nejdeme, ještě si skočíme nahoru minimálně, ale už se na něm moc těším. Tahle ta řeka je důležitá. Je to prut, který tady je prostě přidělaný k zemi. Ano, klidně můžu navinout. Aha, a je tady fotka nějakého divně vypadajícího monstra. Zavolej mi, tady je moje číslo. Jo, ježišmarja, tohle to ulovit, tak volám hnedka, jo. To je romantika, panečku. Rozhodl jsi se nezavolat. Možná to bylo rozumnější, než co bych udělal já, no, dobrá tedy. No, v každém případě ještě jedno si to uložíme, protože myslím, že to tady není nějak limitované. Tak, naplňuje mě to odhodláním. Save. Já jsem si chtěl ověřit, jestli mohu saveovat víckrát u jedné hvězdičky, ale já věřím, že to ani nebudem potřebovat. Ježišmarja, nějaký rampouchohlavec. No tak, počkat, co mohu udělat? Krást? Ignorovat? Zkusíme ho ignorovat. Aha, dobře. Vypadá, že ho to štve. Halo? Moje čepice je tady? Jo. Nějaké kardio tady. Dobře. A tajně čekuje, jestli na něj koukám nebo ne. Můžu ho už ušetřit? Ne, ještě ne. Dobře, tak ho ještě... Zkusíme ho ignorovat ještě jednou. Pokračoval si v nekoukání se na čepico rampoucha. Dobře, nemám zájem. Je mi to jasný, to říkají ty, co mají zájem. Hele, a teďka už dobrý, teďka už ho můžu ušetřit. Dobrý, tak jo, já jsem si říkal, když má takovouhle čepici, že ho zkusíme ignorovat, že by to mohlo fungovat. A naši oblíbenci. No, Sansi, jak jsem říkal o Undyne. Už nás viděl. Sansi, ježišmarja, co to, je to člověk? Popravdě, myslím si, že to je kámen. Hej, co to je před tím kamenem? Ježišmarja, je to člověk. Ano. Ježišmarja. Sansi, konečně, dokázal jsem to. Undyne mě. Já budu tak populární. Člověče, tudy nemůžeš projít. My už máme to pás. Já, úžasný papirus, tě totiž zastavím. A potom tě chytím. Budeš moje zásilka do hlavního města. A potom nevím, co bude. V žádném případě. Pokračovat? Jenom jestli si dovolíš, WTF, to jsem se trochu... Jasně, nevím, co bude pokračovat, ale uvidíme, jestli se odvážíš. Jestli půjdeme dál, chápu, já se moc omlouvám, já se o to asi občas zamotám.
Tak to šlo docela v pohodě. Neboj se, nechám na tobě oční důlek. Tudumc. Ježišmarja, já jsem tuhle hru viděl tak před rokem, před dvěmi minimálně naposledy, takže já už to vůbec nepamatuji, ale je to úžasné to objevovat. A na tebe už víme, jak ignorovat? Tak, mě to tedy líto, ale pro mě tě fakt nechci zabít. Myslím si, že je tu alespoň vždycky jen jedna cesta, jak se těle těch monster zbavit za předpokladu, že je nechcete zabít. Tak počkat, ignorovat? Ano, pokračoval jsi se v nedívání se na, já nevím, rampou chohlavce? To je jako Mariovi skoro. Hele, už ho můžu ušetřit. Jo, dobrý. To jsou útoky, panečku. Jinak my už máme docela dost zlata. 75. Wow. Jakmile budu moci, tak si koupím něco. Vůbec se nehýbej. Něco se pohnulo? Nebo to byla moje představivost? Vidíme tam věci, co se hýbou. No to je super, to říkáš nahlas. No pokud se něco pohne, pro případě člověk, tak se postarám o to, aby se to už nikdy nepohnulo. Aha, Dogo mi blokuje cestu. Ježíš Maria, to je krásný pejsek, já si ho ochotím. Je dost překvapený. Hele, nepohnout se. To funguje na tyhle ty modrý objekty. Tak, ochotit? Jo, chotil si ho, Ježišmarja, koukejte jak ňofa. Cože, byl jsem ochočen. Ochočen, pohlazen, a podrván, pošňourán v uchu, já nevím, pro boha. Počkat, ušetřit. Dobré. Něco si mě ochočilo? Něco, co se nehýbalo. Budu potřebovat nějakou psí medicínu. Bez tak tam máš grok, přiznej se. Hello? Je tady někdo? Ne? It's me. Tak ne, no dobře. Ale kostička. Někdo tady kouřil kostičku. Ježišmarja, jo, tak takovouhle medicínu ty si tady dáváš. No tak to je potom jasné, Dogo. Tady už máme sence. Co pak pro nás máš, senci? Hej, je tady něco důležitého, co si musíš pamatovat. Můj bratr má speciální útoky. A pokud uvidíš modré útoky, tak by ses neměl pohnout. Je to jednoduchá cesta... tady je jednoduchá cesta na zapamatování. Představ si vždycky stopku a když uvidíš stopku, zastav. Dobře? Stopka je červená. A představ si modrou stopku místo toho. Jednoduché, no ne? Když bojuješ? Myslí na modré stopky. Ano, už vidím, jak pojedu do školy a přesně takovéhle stopky si budu představovat. To je boj totiž, ta škola, to je boj. No nic nevadí. Přejedeme sem. Sever, led. Jih, led. Západ, je led. OK, dobře, všude je led, pochopil jsem to. Východ. Aha, sněhové město. A led, je mi to jasný. Dobře, dojedeme tedy doprava. Hele, teďka už to nejezdí. Jo, jezdí to, nic neříkám. Hele, co vůbec je nahoře? Ježišmarja, další hafan. A tohle to je zrovna ten Dodge, ne? To vypadá, já bych jednou chtěl mít Dodge, jo. Co krásný psi, Audi. Tak počkat, ochočit. Dobře, tak ochočit. Jen co si otočil svoji ruku, tak si zaujal pejska. Kalhoty. What the fuck? Ňaf. Ne, kurňa, příště se uhnu. Štěká zaujatě? Hele, tak už ho můžu ušetřit. Ježišmarja, to je super. Nic jsem za to nedostal, ale bylo to hezké. Hele, sněhulák. Ahoj, já jsem sněhulák. Chtěl bych vidět svět, ale nemůžu se hýbat. To by se slíbil tomu pejskovi. Ale pokud budeš tak hodný, cestovateli, prosím, vem si kousek mě s sebou a... uvidím svět. Dobře. Děkuju mnohokrát, hodně štěstí. Získal si kousek sněhuláka. Dámy a pánové, mě to dneska stačilo. Děkuju vám za sledování téhleté epizody.
A doufám, že se velice brzy uvidíme u dalšího dílu. Prosím, jestli vás Undertale baví, zanechte tam ten palec nahoru, pošlete tuhletu sérii dál a můžeme se domluvit, že jestli budete palcovat, tak tuhletu hru moc rád dojedu, protože je naprosto úžasná a s vaší podporou mě baví minimálně milionkrát tak moc, jako když jsem se na ní díval. Ještě víckrát. Tak moc. Tak moc. Mimo kameru. Nevíte, jak moc ukazuju. Takže díky moc, dobrou noc a čau čau.